Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Ryšávek. Pan Petr Ryšávek, když tak mě opravte, je makrobiolog? Molekulární biolog. Molekulární biolog. Molekulární biolog, který má svoji praxi vlastní a vlastně, když to řeknu lidově zjednodušeně, vlastně se hlavně zaobíráte střevem. Přesně tak. Zaobíráme se a zkoumáme obsah lidského střeva. Já mám tušení. Jo. Takže já jsem si dovolil tady vám donést odběrový set na analýzu mikrobiomu, takže pokud byste měl v sobě odvahu a šel do toho, tak určitě vás rádi vyšetříme, protože jako to střevo nás zajímá a vaše obzvláště. Nebojte se. Zajímá vás moje střevo, jo? Určitě, určitě. Slavná střeva jsou vždycky zajímavá. Jo. Makrobiom jste říkal. Mikrobiom. No, a já tuším, co chcete tady do té nádobky. Tušíte to naprosto správně, zvládnete to, nemusíte mít vůbec strach. Jo, já jsem to jednou dělal, no. Teda ne do té nádobky, jako, ale... Dobře, čili vy tam potřebujete vlastně výkaly od člověka, stolici, jo? Ano. Nebo jak vy tomu říkáte? V laboratoři tomu říkáme bobky. Bobky? Ano, ale jinak samozřejmě... A co to je za výraz, hele, tak... To je... Si hrajete na vědce, kde máš bobky, Jardo, ale... Ale samozřejmě... Samozřejmě... To je jak zajíců někde, tyjo. Podej mi toho ušáka, jo, vyšetřit. Ale samozřejmě standardně odborně v tom odběrovém setu, když máte návod, tak říkáme, odberte vzorek stolice. Ano, vzorek. O velikosti liskového hříšku. O velikosti lísku. A jak to mám udělat? Jako? Máte tam speciální zkumavku s takovým naběráčem. No, zkumavku, ale jak já vytvořím, aby střevo vytvořilo lískové oříšky, které vy si odnesete mezi další bobky. Ale... Ten odběrový set vám zachytí téměř vše. A vy pak pomocí té zkumavky musíte odloubnout ten malý vzoreček. A to zvládnete, určitě. Teďko... K tomu, co vy vlastně děláte. Vy to analyzujete, ano. A zjišťujete ten mikrobiom a to bychom měli vysvětlit, protože to myslím je zajímavý. Protože na základě toho jsem čet někde rozhovor s váma, že dneska se říká, že střevo je druhý mozek. Ano. Říká se to? Ano. A je to tak? Nebo má to velký vliv na mozek? Tak je to samozřejmě trošku nadnesené, ano. Ale každopádně ve střevě máte zhruba 1 až 1,5 kg bakterií. Čili obrovské množství bakterií. Ty bakterie produkují celou řadu látek a tyto látky působí i na náš nervový systém, potažmo na mozek. Ano. Ve střevě máte zhruba 95% serotoninu, což je hormon štěstí. Ten, ano. Ten vám vyvolává pocit spokojenosti. A proč je ve střevě? Proč ho nemám nahoře? No, protože... To jsem řekl ve střevě slušně, chtěl říct, kde je jinde, jako, ale... Protože samozřejmě ho vytváří buňky ve střevě máte velkou inervaci a pak ho vytváří i ty střevní bakterie, které... Dobře, ale oni by ho měli posunovat nahoru, ne? Serotonin, aby se dostal do mozku? Ten serotonin působí na tu střevní inervaci a pak posílá ten signál ze střeva do mozku. Ale že by serotonin ze střeva vám procházel do mozku, tak to ne. Střevo vysílá nahoru, máme dobrou náladu, máme toho hodně, jako... Přesně tak, jo. Tak máme je... hodně serotoninu, můžeš být dobře naladěný. Ono principálně, když se třeba podíváte na mikrobiom lidí, kteří trpí depresí, tak ten mikrobiom je skutečně poškozený a ta produkce serotoninu tam může být snížena. Pak jste někde zmiňoval antibiotika? Ono principiálně třeba i ve vztahu k alergiím na jednotlivé složky potravin má velmi úzký vztah mikrobiom, to znamená ty střevní bakterie. Ano. V dnešní době, já tomu říkám pracovně, trošku zažíváme nějakou genocidu mikrobů, to znamená, to složení toho mikrobiomu dnešní populace je poměrně hodně narušené
A ty bakterie, které by třeba byly schopné ten lepek dobře zpracovat a byly by schopné imunitní systém krásně zregulovat, tak nám tam chybí. Chybí, no. Ale vy jste zmiňoval i antibiotika, že vlastně antibiotika si myslíme, že jsou to jenom prášky a že vlastně dostaneme do sebe ještě všude jinde možná. Já principiálně proti antibiotikům nejsem, ale to nadužívání antibiotik je jednou z těch hlavních příčin té genocidy mikrobů. To znamená vybíjení bakterií, protože antibiotiku vám zabije ty patogenní bakterie, které vám způsobují infekci, ale samozřejmě vám výrazně naruší i ty vaše přátelské bakterie. Dobře, teďko si kvůli koronáči to úplně vymlátíme, ten mikrobiom nebo makrobiom. Jo? Mikrobiom. No teď si to úplně vymlátíme, to máte v desinfekci a tohle chudák mikroby. To máte pravdu, jako určitě, tam jako nějaká spojitost s tím, že pořád používáme dezinfekci a tak dál, tak ta tam bude. Ale podle mého názoru třeba jeden z důvodů, proč spousta lidí reaguje velmi intenzivně na tu infekci, je právě dána tím, že ten jejich mikrobiom není v pořádku. Protože 70% imunity máte ve střevě, vytváří se v kooperaci, ve spolupráci s těmi bakteriemi. Když ty bakterie nejsou v pořádku, tak nebude fungovat i ten imunitní systém. Dobře, a vy to umíte nějak ho trošku nahodit teda? My se zaměřujeme na vlastně vývoj individualizovaných probiotik, to znamená, my cíleně se podíváme na to, jak to ve střevě toho daného člověka vypadá a na základě té dané situace připravíme tu individualizovanou probiotickou. Čili pro každého je to jinak, podle toho, co on má ve střevě? Ano, jo, v tom jsme jediný na světě. Jediný na světě? Jo? Ano. Jak je to Ona konkurence jako přijde, určitě. Jo. A vy jste přitom z Brna, ne? Ano. Kolona byla do Brna. Divný, že to je jediný na světě a v Brně, ne? No ale počkejte, já jsem si tady někde vypisoval z toho vašeho, co jste říkal, to mě zaujalo. Tady jsem si někde vypisoval, vy tam jmenujete některé ty věci, třeba nervus vagus, nebo jak se to jmenuje? Bloudivý nerv. Bloudivý nerv? Nervus vagus? Ano, přesně tak. To je ten nerv, který vlastně spojuje střevo s mozkem. A jak bloudivý nerv, jako... To už se mě ptáte moc, já nevím, proč to takhle nazvali. A jako to je nerv, který bloudí, nebo co? Tak zabloudil do střeva, nebo ze střeva do mozku, nevím, co bylo dřív. A to je jako nerv, který je ve střevě? Je to nerv, který spojuje mozek se střevem, ano. Mozek se střevem? Ano. Taková jako nitka, ano. Nebo co? A ty bakterie, přesně tak, a ty bakterie přes ten nervus vagus komunikují právě proto s tím mozkem. Proto se říká vagus. Jsou schopné vám třeba ovlivňovat chutě. Ovlivňovat chutě? Ano. No a když já dostanu na něco chuť, tak to chce ten vagus nebo střevo, nebo co? To chtějí ty bakterie. Jako bakterie. Když, jasně, no to znamená, já sedím a najednou bakterie řeknou, abych si dali čokoládu. Přesně tak. A já řeknu, nebojte holky, dostanete, no. No. A nasypu tam do akvárka jako něco. No ale tak když to chtějí. V podstatě máte pravdu, jako ty bakterie budou řvát tak dlouho, až vás přesvědčí. Jako když budete mít silnou povahu, tak budete odolávat dlouho. Ale maminka vždycky říká, když máš na něco chuť, to tělo to chce. No a tak mohla to doplnit, anebo ty bakterie to chtějí, že jo? No to jsou ve mně. Ano, jo. Jsou moje bakterie. Ano. A oni vědí, co potřebuju, ne? Jo, jako musíte je správně krmit, takže musíte se o ně starat. Takže když na to beru jako akvárko. Ano, jo, v podstatě. To je to dobře, tak řekli jste si, osekanou máte jí mít, no. Přesně tak. Jo, vy chcete ještě horčici, no tak dobře. No právě proto jste v tom občas nevině, že jo? Prostě jako to nerozhoduje váš mozek, ale rozhodují ty vaše střední bakterie. Tak, no teďko, ale na druhou stranu plno všech těch upozornění, aby jsme jedli zdravě, což je vesměs to, co já nejím. Uh-huh. Jsi zjistil, že všechno, co nejím, je zdraví. Jo, chcete tady, napít? Jo, já mám tady pro vás ještě, když se bavíme o tom jídle. Jo, se zdravě, nezdravě. To je? No, dobrý. No. Co to je? Je to hamburger. Já jsem ztratil jeho rodný list, účtenku, jo? Takže nevím, kupoval jsem ho zhruba před 5 lety. Můžu ho ukázat? Můžete. Můžu ho vzít do ruky? No můžete, ale když tak nekousat, prosím, do něho. Já bych ho chtěl pak ještě ukazovat i na jiných nějakých přednáškách a tak dále. Ano, tak já ho takhle ukážu. Jo, je to přibližně 5 let starý hamburger. 5 let starý. Taky fast foodový. Ano, to je klasik fast foodový. A to byl vlastně... Je teda tvrdší. Vyschl, ano, vysušil se, no. Ano. To je pravda, no. Ale jinak dobrý. Jasně, karbanátek, jako žádná plíseň, nic. Nic, jo, drží. Naprosto v pořádku, no. 5 let? 5 let, ano. No, tak to je paráda. Čili... Ale tím jako nechci říkat, že jsem proti hamburgerům, jako určitě nebyl začas ne. Hamburger, ano, ale... No tak je to teda vrcholně trvanlivý, to je vidět, ano, no. Ano, přesně, jako...
příprava na koronavirovou krizi úplně perfektní. Můžete nakoupit do zásoby. A... No a co bych měl mít, jako, co, čeho bych měl mít hodně? Tak ono není dobrý mít něčeho hodně. Hodně. Mikrobiom má zhruba 1000 bakteriálních druhů. Uh-huh. Takže to obrovská džungle, obrovská mikrozoo. No, to je bordel. No. Přesně tak. A pokud vám tam něco výrazně přeroste, tak je to, tak je to problém. Je to špatně. A co je větší problém? Že něčeho máme moc nebo něčeho málo? Obojí. Jako my se setkáváme s tím... Kdybychom vlastně vyřízený. Pro nás jako takový nejzajímavější případ je vždycky člověk, který prodělá antibiotickou léčbu. No. A když ho srovnáme se zdravým člověkem, tak zdravý člověk má 1000 bakteriálních druhů a člověk po antibiotické léčbě bez problému často klesne třeba na 300-350 bakteriálních druhů. Má úplně vymlácen. Jasně, pak jsou tu průjmy, různé atopické dermatitidy, alergie a tak dále. Ono to prostě naskáče. No někdy stačí jedna tady ta antibiotická terapie, neuvážená, a můžete si takhle zadělat na třeba střevní zánět. Myslím se, ale promiňte, ale tohleto odebírání, to může být někdy delikátní věc, ne? Zkušenosti s tím máme hodně, ano. To je... Jo, protože třeba, tak jako pro mě to není takový problém, ale no, může to být, když nějaký dámě řeknete, že jako, aby vám přinesla bobky. Nebo... Máme kurýr diskrétně přijede, odbere obálku. Ten je celý hnědý, aby byl nenápadný. Jo, ten má bekovku celé hnědé, to se ne, tak. Ahoj, nic ne. Máš to? No, kurýr to vezme a doveze to k vám. Přesně, takže tak. Vlastně tam nemusí ten člověk ani přijít. Ne. Prosím vás, teď druhá věc. Všude přijede ten kurýr? Co bych to posílal poštou? Teď to přijde někomu jinému, hele. No, jednou se nám stalo, to je pravda, to... Nenapadlo, máte tady zásilku a... Je pravda, že jednou nám do laboratoře přišel balíček s vozem, tím naším kurýrem, a když to v laboratoři rozbalili, tak tam byly kalhoty. Kalhoty a účtenka, nějaký obchod tady z Pařížské ulice, kalhoty za 15 tisíc nebo 20, a my jsme začali pídit, co to je. No a pak jsme zjistili od toho klienta, že prostě omylem prohodil balíčky a do pařížské, do nějakého luxusního butiku přišel vzoreček. Takže jsme to směnili. Tady máte ty Vuitton kalhoty a... No a teďko vy to vy uděláte rozbor a zavoláte tomu člověku, aby tam k vám přišel, nebo... Ne. Všechno je postavené na tom, že uděláme rozbor. Ano. Po rozboru se připraví pro toho člověka takový report, to znamená zpráva o tom, jak ten mikrobiom vypadá, jestli má kondici dobrou nebo špatnou. Ano. Děláme třeba mikrobiomový věk, takže jestli ten jeho mikrobiom odpovídá malému dítěti nebo seniorovi. Vám je 50, ale organismus máte na 80. Ale mikrobiom máte třeba na 80. Ježiš, to bych se těšil. A pak vlastně k tomu dostává ten člověk tu probiotickou kůru, která se dělá na míru. Skutečně a prostě tu vy každé. Vyrobíte? Ano, ta se dělá pro každého člověka. A co to je? To dostává nějakou kaši nebo co? Ne. To jsou speciální kapsle. Kapsle? Ano, kapsle, které jsou naplněny tím mixem probiotik, které vyrábíme na míru. A ten člověk pak ty kapsle políká po dobu půl roku. Jak dlouho? Půl roku. Půl roku, ano. To si u vás může objednat každý, že jo? Ano, ano. Prosím vás, tohle je autentická teda nádoba na ten lískový vodíš. Ano, to je speciálně pro vás, máte tam svůj... Ne, pro mě ne, pro každýho to pro každý, ale každý vlastně má svůj jedinečný čárový kód, takže jak jste se ptal, jako že by tam v laboratoři běhala jména, no toho... tak to v žádném případě, jo, to je všechno. Jo. No, abyste to neposlali zase do pařížský, no. Ale takhle, proč je to takový jako nepřizpůsobený trošku ta nádoba? Ona je přizpůsobená, jako proč myslíte? No tak jako je tam nezohledněný to, jak se získává ten voříšek, jako. Ono, kdybyste to rozdělal... Proč to není takový trichtýřoidní trošku nějak? No, ten otvor té zkumavky je dělaný akorát na to, abyste tam dal ten lískový voříšek. A ještě měl trošku jakoby rezervu. Je nějaký brněnský lískáč, jako. Máme v Praze voříšky větší, třeba. Právě proto je tam ta rezerva. Speciálně pro Prahu je tam rezerva. Petr Ryšávek!
Dámy a pánové, a ještě než nám Michal David zaspívá, já se s váma loučím a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně. Michal David! Jsem hloupý.